Tak ještě hodinka a naše soutěž skončí. Kdo posloucháte, máte ještě možnost registrace. A vy víte, že kdo bude mít nejvíc přímých registrovaných od včerejší půlnoci, od 00 17. května do dnešní půlnoci, tak vlastně vyhrává. A víte, že ta dnešní výhra není to hlavní. To hlavní je to, že z těch přímých svých lidí máte 20%. A z celého toho týmu podle marketingu můžete očekávat nádherné výplaty. Kdo nemá tým a nezabere ještě třeba tak ty 3-4 dny, nebude si registrovat tým pod sebe, no tak nemůže mít takové výsledky, protože v Best Investu můžeme mít zisk z vlastní investice a zisk z týmu. Když si kliknete na Bčko a budete si procházet různé informace, tak zjistíte, jak vybírali v březnu, ať už to byly na karty nebo na Perfect Money. Vidíte, že ani suma $629 nebo $404 nikoho nezastaví a vyplácí se. Duben jsme si ukazovali minule a teď tady máme březen. To je prostě historie a vy se tam seznámíte 1. března, no a už se přechází až do února. A všimněte si, že takové balance jako $1412 jsou úplně běžné. Bylo to ve stavu, kdy vlastně bylo 13 945 účastníků. Dneska si všimněte, že je přes 70 000, takže ten chod a ta situace a celé to ovládání celého toho projektu muselo být určitě jiné než dneska. A z toho je vyžadovaná ta nutnost, abychom se uzavřeli do určitého množství lidí pod názvem klub a všechno se mohlo uvést podle těch nejlepších pravidel, které se zrovna vymýšlí a dávají dohromady. Určitě to není úplně nejjednodušší situace, protože lidí přibývá a vedení se snaží, aby byli všichni co nejvíc spokojení, takže musí tomu neuvěřitelnému, nečekanému nárůstu se vlastně přizpůsobit. No a nám zbývá 45 minut do ukončení soutěže. Všimněte si, jaký chod byl v březnu, 17., 21., 25. Myslím si, že $50 vybírat je šikovné, 200 je daleko hezčí, dalších 200 je hezčí, takže vidíte, že ty objednávky byly všechny vyřízené, takže takový stav byl v březnu, kdy na balancu stále ještě zůstával ten výdělečný základ, že $502 a bylo to za stavu 12 813 účastníků. Dneska je nás víc jak 5krát tolik, skoro 6krát, že? Zítra to bude určitě 6krát. To znamená 72 000. Je to velmi rychle, takže to v březnu celý ten kolos ovládali rozhodně ještě pružněji a rychleji ke spokojenosti lidí. Takže rozhodně budou muset zaujmout nějaká taková pravidla pevná, kdy se třeba řekne, že se bude vybírat taková a maková suma a třeba 1krát, 2krát měsíčně, aby se dostalo na každého, jo? Ale toto neberte ode mě vážně, protože toto všichni očekáváme, jak toto vedení vlastně ujednotí a kdy se pevně vyjádří. Předpokládám, že v úterý bude opět webinář, opět prezentace, takže já budu číhat na informace.
No a tady je výsledek zřejmě toho prvního hlasování z 23. března, kdy tady píšou přechod v zakrytý režim, čili do zakrytého klubu. Přechodím v zakrytý klub investorů. Jo? A teď se dalo hlasovat. Работать v открытом režime odsouhlasilo 63,8% a работать v zakrytom režime bylo 36,2%. Jo? Takže vidíte, že oni dávají hlasovat o tom, jak si to vlastně ti účastníci přejí. Tak a tady je třeba informace a výpis z 22. března a přesně jsem vás chtěla vlastně do této situace, do této možnosti tím registrováním dostat. Takže tady to máte potvrzené i vlastně z druhých investorů, kteří všem ukazují vlastně ty svoje registrace, ukazují ty zainvestované částky, aby všichni viděli, jak vlastně ten Best Invest pracuje, jaké možnosti umožňuje, jak s ním se naučit pracovat, aby vám maximálně pomáhal. Bez těch referálů je to taková, řekla bych, poloviční výhoda nebo poloviční možnost. Proto chceme, abyste dokud to jde, se vlastně orientovali a rychle si ten tým aspoň maličký zaregistrovali. Je to škoda, aby investoval každý sám, když to umožňuje vlastně v takovém registračním pode mě jeden, pod něho jeden, pod něho jeden. Ten marketing umožňuje, abyste si vydělávali daleko víc. Tady máte další takovou zkušenost, že? A to už je v tom březnu. Takže my zrovna začínáme, teď se můžete cítit, jako že jste taky v tom březnu. Taky každý začíná. A potom dejme tomu za ten měsíc, 2 měsíce, velice rychle to jde, když funguje program, že jo? Tak měl třeba 22 registrovaných lidí a podívejte se, neměli všichni zainvestované, je to přesně chod, jeden má, jeden nemá, druhý se učí a přesto tady píše okolo $400 za 3 týdny. Tolko jenom z přihlášených lidí, jenom vlastně z referálu. A ten základ mě umožňuje vydělávat vlastně, aby to nakapalo $50 denně. Čili si naskládal z referálu základ. Začal, aniž by do toho vložil minimum. Takže za 3 týdny. A o to mě jde, když teď si zaregistrujete během ještě pár dnů, dokud to jde pár lidí, tak máte šanci, že se to takto nádherně bude vyvíjet. Když se to vyvíjelo jim, vyvíjí se to mně, bude se to vyvíjet i vám. Proto neváhejte, registrujte. Ten systém umožňuje vyšší zisk, než když budete jenom sami investovat. No a v únoru 2014 měli tyto stránečky, takovýto výpis, aby každý den to byly vlastně procenta. A už tehdy před 2,5 měsíci vlastně vydělávali, kdy my jsme vlastně o něm ještě ani nevěděli. Podívejte se, balans byl zhruba takovýto, $410 a kolik bylo v projektu. Účastníků bylo 3902, takže to je obrovský rozdíl podle dnešních 70 000. A ještě tady dávali sumu zainvestovanou v projektu.
Takže to bylo 121 468 0,3 dolarů. Tak to vypadala statistika v tom únoru. Procenta bych řekla obdobné, jednou dolů, jednou nahoru, ale pořád slušné, méně jak 1,4 bylo 1,2, ale bylo taky 12,6, 7, 10, 9, 10, čili krásné. A tady vidíte, že začínali ne s obrovskýma sumama, jo, vybírat 150, 100, 150, 40 a je to koncem února a je to březen a všechny objednávky byly vyplněné. Přitom si tvořili základ, protože tady mají 4567 dolarů. Prostě o leden, únor, březen jsou vlastně u toho dřív, takže i když začali s malým základem, dneska mají tak velké sumy, že třeba vybírat minimum 50 dolarů jim přijde srandovní. A vy, kteří se teď registrujete a budete začínat tímto stylem, že to dovoluje všem účastníkům stejně, aby ten pomocník Best Invest pomáhal, takže budete začínat menší sumou, ale vidíte, kam se všichni ve velice krátké době dostali. Leden, únor, březen. Takže co oni si tvořili v únoru a v březnu, a vy máte šanci si tvořit teď v květnu a dejme tomu v červnu, protože nic nejde úplně samo, takže to chvíličku chce čas, ale uvědomte si jednu věc, když si nezaregistrujete pár lidí do týmu, tak prostě nemáte šanci si to takto vytvořit. Měli tady takové sumy 76 dolarů, to je hodně, že? A 127, to je taky hodně, ale když začali teď v tom únoru s těmato sumama, tak prostě ten březen a duben, ty 2 měsíce je hodilo na to, že jste to viděli. Najednou tam mají 1200, 2300, 4500, že? Ale začínali takto budovat ten tým přesně 6 dolarů 10. Přesně tak, jak vy dneska se registrujete, chytnete to správně za časy a vytvoříte si ten tým taky a do měsíce, do 2 měsíců můžete být taky u těchto sum. Podívejte, úplně historické datum 29. ledna 2014, čili když ty lidi mají zkušenost už s takovýma výběrama 57, dokonce tady snad má 4 dolary 80 a oni mu a 600 dolarů a oni mu vyplatili na Perfect Money i 4 dolary 80. Vidíte, co v tom lednu šlo? Jinak takový, to jsou ty karty, které trvají dlouho, to je jedna věc, ten výběr na ně a navíc to funguje jenom v Rusku, jo? Takže i 4,80 mu vyplatili, no, tak vidíte. Ta pravidla a ty možnosti se vyvíjí a mění. Podstatné je, že taky začínal jedničkou, nějaká Andrejka, jo? Taky začínala registrovat jedničku a tak se mu to vlastně posunovalo třeba až na 34 zaregistrovaných lidí. Všichni začínali stejně, jak začínáme dneska my. Od prvního registrovaného. A přitom si všimněte, má tady 1874 dolarů vlastně z toho týmu. Když nebude tým, tak je to velikážná škoda. Ho nemět, dokud to zaregistrovat jde. Pospěšte si, máte ještě, dejme tomu, do středy čas. Toto je špatně viditelné, no ale už jsou to, tady v balancu je 321 dolarů, ale už jsou to historické záběry, kdy tady bylo v projektu 2775 účastníků. Stránky vypadaly jinak, že? A tady se podívejte, že tady nějaká Víta Trajna, takto začínal ten člověk s prvním, s druhým, s třetím, rozklikal si to 1, 2, 3, 4 vedlejší, takže takovýto výpis, takto ty stránky vypadaly, jo? Úplně stejně, jak když začínáte teď vy. No a tak to vypadají potom ty jejich story, že? Protože když tam má někdo 108 000 zhruba 100 dolarů, 108 100 dolarů, no tak
Jak to asi tak může vypadat? Asi tak jako to hromádka, že? Začínali v lednu, takže ten best invest je úžasně rychlý. No to procento už jsme si vysvětlovali, jak je nižší nebo vyšší, stejně to pracuje pro vás. Stejně máte každý den plus, když si zainvestujete. A oni jsou tam velice hrajou střízlivou, opatrnou, bezriskovou záležitost. A takže se dá očekávat veliká stabilita. Prostě to tam ti chlapi umí. Toto je z 5. února statistika. Účastníků bylo 2666. Zainvestované sumy bylo 50 680 dolarů a nějaké drobné a denní úrok byl 5,4. Nádherné, 2. únor. Prostě si to tam vyhledejte, přečtěte, protože jsou tady zajímavá videa, výdělek za jednu neděli v Best Investu. Dávají to tady z 5. února 2014. Snad to uvidíte, výběr 1. února 500 dolarů na kartu Quivi. A přitom ještě z Best Investu, že? A přitom ještě pořád na balancu mu zůstává 4062 dolarů a to 1. února. Takže vidíte, jak to nádherně funguje a v projektu bylo ten k 1.2. 2595 účastníků. No a tady máme zprávy dokonce z 21. prosince 2013. Z 6. prosince 2013. Takže to si všecičko na těch stránkách nastudujete. Tady každý vlastně těch typů, těch jejich služeb využíval, aniž by to bylo uzavřené v projekt Bezinvest, tak jak je to teď už 6. měsícem, protože se to teď, my se potřebujeme dostat do svého účtu, potřebujeme si to tam všechno vlastně řídit, potřebujeme si každý zainvestovat, vybírat, tak z toho důvodu vlastně to dali do takovéhoto projektu přehledného. Ale jinak oni fungují od roku 2009. Takže kdo v Bezinvestu začínal, dejme tomu v tom lednu 2014, tak dneska už má skutečně hlubokou vlastní zkušenost a už naprosto samostatně se v celé situaci orientuje a v pohodičce si vlastně investuje. To skutečně jednoduché, pokud se do toho trošičku dostanete, všechno se dá naučit. Podstatné je, nepromeškejte tu možnost ještě pár dnů a vytvořte si tým. Registrujte. Když si opravdu tu historii prolistujete, tak přijdete i na takové datumy 1. října 2013, kdy už normálně Best Invest fungoval. A takže nám zbývá 10 minut do ukončení soutěže. Věřím, že jste se pobavili a že jste si ten svůj tým posilnili a z výsledky vás seznámím ve nejbližší době. A vy, co jste registrovali, byli jste šikovní, tak jsem šťastná, že jste tady v těch účastnících už zapojení. Je jich 70 533 i s námi. Takže kdo je zde, nemusí se obávat, i kdyby ten klub uzavřeli už do rána. Takže jsme zaregistrovaní a začneme využívat Best Investu ku své pomoci. Rozvíjej se poupátkou, nejmilejší z květů. Od rána až do noci budeš vonět světu.